Tady je Honza, my jsme tady, já nevím, jak se máme pojmenovat, to je jedna. A hrajeme Minecraft. Jsem tady s Nikolasem, Robertem a Boomerem. Jsme 4 lidi, bydlíme na kolejích na internátní škole OpenGate a rádi hrajeme Minecraft, tak jsme se rozhodli, že začneme natáčet Let's Play. Hej, ale musíš Karlmenu. Tak. Aby mě znali pod tímhle jménem, chápeš? Tak my asi můžeme v tom případě začít. Tak si nějak dobře rozdělíme to, co je v té čestě. Přesně tak. Ale nevím, jestli to bude tak jednoduchý mezi náma, beru si ten krumpáč chleba a to Beru dřevo. si druhý krumpáč a beru si... Hej, já nemůžu do česty. Vy jste všechno sežrali a já mě nic nezbylo. What the fuck, to já nemám vůbec nic. Máš tyky? Já ti dám chleba. Tam byl chleba Jo, já mám 2. a byly tam jabka. Počkej, já nevím, Já našel kejvu. Ups, já to mám na písmu, takže... Ale začneme tady, jo, asi. Hej, ale nestreďte se zase, protože to by bylo úplně na hovno. Hej, tak si někdy dáme ten. Někdy postele si dáme. No, a kde chceš se na vlnu? Tam byly 2 Ale když tak se na sebe můžeme teleportovat, jo? OK. Přesně, já jsem se zrovna teď teleportoval k Boomerovi. Ale já si trošku Dal jsem snížím se- grafiku. Dal jsem sem benchmark. Bys to nikdo nic neříkal. Fajn. Tak. A udělám si krum. Jsem si právě zvýšil grafiku, ale to nevadí. Já to se seká ještě víc. Právě to Tak počkejte ještě minutu. nevadí. Fast. Co tam koubíš? To by si takhle balanc. Hej, co tam píškáme? Dobře, to jde. Hej, vy dementi, přestaňte. Jo, a jdeme kopat. Hej, lidi, Já stejně. jdu kopat, jo? Čau. Jdu dělat doly. Hej, dementi, přestaňte se teleportovat, ty vole. Já tu vidím nějaký uhlí. Hej, Nikolasi, kde jsi našel tu kejvu? Neřeknu. Sráč. Tak čekej. Jste porozumíli. Hej, našel jsem kejvu, právě jsem se do ní prokopal. Feka? Ty můžeš se na mě přestat teleportovat, ty Tak vocas všichni se jeden. k tobě teleportovali. Já Protože ne. tady mají- Vy jste vocasové, ty vole. Co to maníš, Boomre? Já? Jo. Našel Láma, bacha! Jasně, jsme Hej, ne... koukej, víš, co mám dobrý? Že já nemyslím takhle držet, já jenom takhle to. Jo, promiňte, my jsme Když teďka, chci, koukej, tak si musím zapnout tohle. my teďka natáčíme poprvé, takže když se vám tohle video nebude moc Hej, líbit, na obsidian, koukej. tak nepište prosím vás žádné narážky. Jo, přesně, Děkujeme. nemusíte nás hnedka vyhejtovat, jo, jsme Přesně, já bych amatéři. My jsme amatéři, my se postupně budeme zlepšovat, to uvidíte. No, to se chci vidět. Budeme mít hodně videí. A ideál, to se nás zastřelit. Do píče, Enderman, do píče, Enderman! Do píče šle. A jeden z těch Hej, tří pojďte mi vocasů někdo... narazil na Endermana. Já jsem venku! Do píči, já jsem mu Našel jsem železo! Našel jsem snapshot. Vidím ovci! Mám 2 železačovky. Hej, ale postupně mluvíme, jo, jinak nás všichni budou hejtovat. Jo, ok. Když jste neviděli, ne, nebudu vás dělat, nebudu. Netopír, já našel netopíra. Hele, našel jsem 2 železa, možná se budou Ale vy hodit, máte ale nedám teď vám je. se, já už Do mám píči, 3 láva. goldy, 9 cobblestoneů, Ale železa. 1 coal. Našel jsem 4 koule asi. Budeme využívat toho portování, tak ještě něco vykopu a portu se na vás, protože nechci umřít. Ne 4 koule, 4 koule. Ten vocas byl slávy, to mě bose. Bude. Už se To je idiot. to je v tom videu si promyslet, že jsi hysterka, vole. On je hysterka. Je Ferber, ty jsi vybouch. Jo. Ferber blew up. Co tady píše? Jo, jinak já jsem se asi nepředstavil, já jsem Ferber. Honza Ferber. Honza Já Ferber. jsem Karl Nane. Já jsem boomer. Ale vy nevíte, kde vy Moje říkáte, přezdívka já je... jsem ani neřeknete, jakou máte přezdívku v tom v Mineu. vy. Moje přezdívka je Karl Manek. Jo. A od teď mě budete znát pod tímto jménem. Jakože já se jmenuji Ferber a moje přezdívka je Ferber. A všichni mi říkají Ferber. A Já jsem- vypadám jako boomer a moje Hej, přezdívka je kámo, to bude dobrý, já ti A něco jsi takový takový největší čurák na světě. Já se jmenuji Robert, ale všichni mi říkají main boss. Ach jo, už zase Main boss, už jako zase main narazil boss na Robert. enderčorky. Ty vocasi, přestaň se na mě teleportovat do Já prdele. totiž tady z nich největší bossy ze všech. Hele jo, tady Karl Manek, což jsem já, je tady největší boss. Spider. Ale on ten Slenderman jako- portnul. Mám v zádech spidera. Co s tím udělám? Já mám vlastně kokota. Já mám vlastně kokota. Já mám vlastně kokota. Já mám vlastně kokota. Já mám vlastně kokota.
Jak se jmenuje? Robert je možná trochu jiné orientace než vy, jo? Tak mu to neberte za zlé. Žádný Robert, to žádný Robert není. Sorry, main Hej, co to boss. zkoušíš? Pardon, si tady vymýšlí. On si vymýšlí orientaci, aby byl někdo s ním, on nechce být sám. Ale v klidu, jo? Tyhle Hele. si necháme na jindy. Nemáte Okay. někdo 2 krumpáče, já jsem s tím spadnul do té Mám lavy. jich asi 8. Chceš kamenej, jaký? Jaký chceš, koupáč? Nějakej. Tak to si udělej sám. Hej, koukej, já to mám úplně dobrý. Já prostě Creeper! jako našel jsem nějaký ty, Já dobrý čas se bojím. nějaký to uhlí. A jako někdy bychom si mohli začít dělat dům. Jo no. Tady u té česty. Já u toho dolů. Našel jsem creepera. Hele, našel jsem kejvu. Hej, já našel 2 kejvy. A našel jsem v té jedné železo. A Bumre, nás tak trochu nezajímá, co jsi našel. Ani... Právě to, že... Cože? Zombie! Ty jsi Do setnul prdele. spawn point? Jo, bude v pohodě. Tak proč si setuješ spawn point? Jak jsi to udělal? Ne. Našel jsem místo, kde bylo asi Robert, 10 neříkej to. Ne? Už jsem taky setnul spawn point. Nikoukal si setnul spawn point. Já u té čestě. A teďka jdu udělat... Wow! Tak jak se to dělá? Spawn set? Ne. Tak... Ale jde nahoru zombík, jo, za náma. Ne? Ale jdu zabít Prostě zombíka. napiš spawn point. Napiš přesně. Já si udělám někde poděli svůj dům. Zabil jsem zombíka rukou. Tak když tak dáš ty zásoby do této česty, co jsem dal. Hej, to nefunguje. Jenom spawn point. Bez mezery, vole. A kdybyste nevěděli, tak tady nahoře u té je česta, Ferby, ty si Ne, to další zombík. Co to je kurva? Lomeno. Lomeno, spaven, po Aha, lomeno. Já si moc nevím, dobře mám tak co. No. Aku, už mi to. Nešej na mě. Jdi sem a vem si tam krumpík. A ne všechny. Ale Ty mám... jsem tam dal já, dej tam zpátky. To jsou moje. Vem si jenom dít. Dobrý, Hovejte se dobrý. slušně, jasně Pročím slušně. to. Jako já vím, že to na tu kameru asi není vidět. Kdybych ho přidat závěr, tak mě tady právě držel za krk a vyhrožoval mi tím, že mě chce zabít. A potom mě taky chtěl znásilnit. Já to často je nevyrovnaný, víte, on za to O čem nemůže. to mluvíte? Myslím toho Ferbra, který si tady teď vymýšlí. Jo, tak to, jo. Já si vymýšlím. Já myslel, že mluvíte o main bossovi, to jsem já takový největší bossy na světě, jo. No, jasně. Ale tady to není asi úplně bezpečné. Hej, mám u sebe meč. Konečně. Kdybyste někdo potřeboval meč, jo. Já myslel, že to je ten, a on to je zombie. A kurva. Já jdu na... No jo, já nemám jídlo. Asi budeme potřebovat jídlo. Překvapení creepa. Hele, Ferby, překvapení. Zombie, vole. Retardé. Nezabij mi tebe, že ne? Nemáme absolutně... Ale lidi, to blbý, nemáme absolutně žádný jídlo. Sakra, zase jsem... Já jsem do česty už dělal jídlo, vy retardi. Jo, ale já do časty naházím věci, co Já nepotřebuji. jsem to naházal jablíčka, vole. Jablíčka. Jo, a kdybyste se ptali, tak tam dole někdo leží 2 chlebíky a... Proč? Já jsi něco ztratil? No, pár věcí, další 2 krumpáče. Ach jo, já bych tě sám. Já ti říkal, že jsem má vzít jenom jeden ty píčový mrtvá. Aby si pojebal. Chovej se Roberte, mluv slušně. víc nahlas, než je slyšet. Hele, kejva. Hele, našel jsem něčí ten, našel jsem tady něčí. A našel jsem rozměl z prasa. Tady je. Jo, dobrý. To mi došlo taky. Ferby, kámo. ber se zatím jenom hůř. Hej, našel jsem úplně luxusní místo na lov. Nechce někdo udělat meč? Hej, co děláš? Vole. Hej, ty vole, tu zombíku jak nasráno. Hej, nemá do mě! Já to vrátím. Ty vole, já umřu. Nebo já tě zachráním. Jo, děkuju. Díky moc, já se potřebuji najít. Ty vole, já to vracel! Co děláš? Wow! Motherfucker! Dobrý. Ty se vrátí. Hej, já se pak to měl vrátit. Potřebujeme torčky, udělej z uhlí torčky. Máme uhlí? Jo? Hej, já ti půjdu hnedka na pomoc, jenom co. Dostanu míra. Sorry, mě to trochu hodě. Ne. Jo, zabil jsem zombíka. A pak, že se to na Macu nelaguje, co?
Ne, nelaguje se mu to na Macu. Takže říkal, že ty jsem to lákal. Fakt? Jo? Já Trochu. myslím, že... Hej, jdu tě zachránit. Jo, Ne, dobrý, nebo Vy celá do blízko, ale to když k němu půjdete blízko. Ale Díky- trošku ještě díky, slyším Niku, máš to grafiku. Wow. Ale první musím zakylit prasátka. Tak si dáme... Ne, co chci. No. Minimál. Zjistil jsem, že byla docela dobrá. To prdele. Hej, budeme moc udělat asi postel. Tak, No. ne, auto. Off, smooth lighting on. Když jsem dělal obsidian. Off, No, dobrý. Ale creeper, já si pro něj jdu. Překvapení creepy. Je, creepy. Máme Ale no, creepy. pohodě. Aha. sakra mě, kde mi jen pouchnu, ty creeperovi. Main boss blew up. Jo, vybouchl jsem. A jsem asi měl 4 ty, teda 10, nějaký, ne. Ty vole, creepři. Já měl železo. Uvidej ty torčky, Serví. Tak. Bum! Bum! Do piči. Tak, já myslím, že... Proč to dáš tolik torček a dolů nic nebude? Já nevím, ale myslím, že už jsme přitáhli 11 minut. Tak bych řekl, no prdele zombík. Že tenhle díl pomalu ukončíme a uvidíme se asi u dalšího dílu. Tak čus! Ještě nevíme, kdy bude